am dat. Nice. Jsou všichni jo. Tady. Tady a pak tady. Já vyhodím tam ty kotě a pak počnu tam ty. Pacha, tady. Vyhodím tam ty. Nad náma už nikdo není. No je někde, ne? Já nevím právě. Takže ne. Je tam. Dropoval teďka za mnou někde. Můžem vyžerat tady jo. Tady je, vzadu. A oni jsou tady podelně. Ne, jsem se schoval v kostkách. Tady. To jsou dva. To jsou dva poslední. Fakt jo? Jo. Kdo žije, pána? My jsme nad něm moří. SpongeBob. Umí. Ty k***a vyžíračka. To je šel? To je mě nahyral, stream někde. Doufám nepadnul ten. Zabil ho nebo ne? Ne, byl nahyrvala. Jo, tak. Pípo, no. Dobrý, peruju. Hraje to s výbojem, peruju mu přímo na držku. Škody. Co děláš ty? Fajtím. Co je? Pane. O, kvůli něho splašu. Haló! Retro se tam sám. Do piče. My jsou na háji, jak nuly. Já nemám per už. Poslední dva. Jo, ja, to je. Já vím, no. Já mám pet. Tak pení. No já to postupuju. Pení! Kamu jak chcípnu a... Jsi dement. Jsi ležit prejde. Kam mám pedovat jako? No kam asi nahaj, vole, bys jim vzal, ne? Protože já jsem byl fajtil. Skáp 3, 2, 1, dead. A beru dolů, aby je potrvávat. Ne. Jsi strašný. Dobrý. Ty k***, to je můj prostě, vole. Buste, jak se máš v životě? Nevím. Jak jde škola? Ale jako upřímně, buď upřímný ke svýmu. Řekni mi, jak vypadá tvoje budoucnost a streamování. Chcete? Příští rok se můžete těšit na full time 12 hodinový streamy, protože Buzvent lívuje školu. Tohle roční nedá, propadne tak ze 4 předmětů. Máma ho kickne z baráku a bude mít prostě spoustu času na streamování. Přitávajte taky 90% streamů gamble, aby si pořádně vydělal a pořádně vás vyždímal. Bude to krásný rok. Musí po oči. První hra, první ven, get the fuck.
Mám čili za gifted za vás krmé dík moc dík. Díky za poslední jsem toho streamu, o čem o to nevím. Píče jim může brákovat, ale dík. Já půjdu bydlet k retrovi, že jo? Jo jo. Ale fakt. Sám má pér vedle sebe, co to je za dement, tam mi řekni. Kunda, ty nevíš, kdo já jsem, no jsi zase nejpotrat, co je to. Kámo, retro jako ti tady přežil díl než ty vole. A co jako, mě to uprdele. Komu to jako cpeš? Komu to cpeš? Tak vidíš, pěkně to. Takže, nainstalovat. On je nád spíčačem na to blázna, jak tam skáče, ale. Jsou fakt lepší než ty. Dobře. Ale jako legend, ale. Ale komu to tpeš? Mně je 21, no, já nemusím už být dobrý. Já už nemusím být dobrý, mně je to jedno. Já už mám jiný priority v životě než Fortnite, chápeš? Mně už je to jedno a ty tady vyvoláváš schválně hádku, protože chceš mít content na stream. Proč chci dělat na streamu, proč chci dělat na streamu zrovna? No jako reálně to je f***, jak jsem nad skámo, ty k***. Ojojoj. Ojojoj, hoši. Jak se mi rozpadá, hoši. To dneska máte na oběd, Gusta. Jako to prudko. Mě zase jdu udělat oběd. Mám hlad. Tak žiju. Avokádo furt na testu. Den 11 hodin, pořád mutlej, neva. To jsou ty k***, jak jsem je knockl. Tak to mi je ležet. Tak tady je ti, ne?